Pěkný sváteční večer, dnes je opravdu velmi významný den, 17. listopad, a já věřím, že pro vás bude i úspěšný ve hře Šťastných 10 a nadstavové Královské hře. Vítejte a pojďme losovat. I přesto, že dnes počasí nebylo nic moc, tak doufám, že jste si volný den užili, odpočali. A teď už se pojďme společně se státním dozorem a notářem podívat, jaká čísla vylosujeme. Je tady královské číslo 13. 78. 37. Losujeme také 7. 44. 22. 14. 10. Dále 69. 34. Pojďme na druhý řádek. 24. 77. 8. 31. 47. Nechybí ani 21. 60. 45. 56. A poslední číslo 43. Pojďme se podívat, jak úspěšní budete ve hře Šance milion. Jak úspěšní, to se dozvíte už za okamžik, jen co vylosujeme 6 čísel. Tady jsou 545, 942. Užijte si zbytek dnešního dne a zítra na viděnou.